Čau lidi, vítejte u dalšího dílu Patrikových pokešů. Dneska otevíráme Marathon Vivid Voltage a budeme hledat Pikachu, Rainbow Pikachu. Eriku? Ale já chci zlatého Pikachua. No, co to je? Co to je? Ještě, aaaah, kdo to je tady? Tak, my dneska otevřeme ten jeden Vivid Voltage, že jo? Tak, my otevřeme, bude to maraton, že jo, Eriku? Podíváme se celé vnitř, bude to maraton, to znamená, zase bude 6 dílů, podívej se na co tam můžeme najít, Eriku? 6 dílů, že jo? Aha. Bude zase soutěž. Ano. To znamená, musíte najít skrytýho Pokémona, uhodnout jméno, z jaké edice, a bude rozhodovat i rychlost. Ten získá, může získat plusový body. Tady jsou vlastně jenom slívy, tady není žádná karta, ale je tady kolik? Tohle asi nemáme. Jo, to máme. 2, 4, jenom 8. Tak. Tady je jenom 8 booster boxů. Já a s tátou budeme házet s kartouhletou flaškou, Butterflip, tak. A když třeba táta nebo já dáme, tak kdo to dá, tak se otevírá balíček. Ale jestli to nedá, tak se neotevírá. A soutěžíme o to a já chci být. Najít Rainbow Pikachu a budeme počítat body. Není ho, tak jdeme. První kolo, jedeme. 3, 2, 1, teď, hoď. A jedem dál, dokud to nebude pokazí. Aj! A takže Patrikovi body. Ha, dej mi to, já se podívám. Ne. A jo, fuj, hoj, zelený kód. Ale tady může padnout i normální Pikachu. A je tady i ten Charizard, to je takový ten normální Charizard. Energitka, Stakl, Delmis, Riolu, Eevee, Seedot, Weedle, Dribble, a není tam ten Charizard. Hele, a budeme hrát o to, že vlastně budete sbírat body po celou tu dobu, celých 6 dílů tady máme. Budete moct vyhrát karty z téhle edice a speciální karty, který dostanete. Tak jdeme, Paťáku, další kolo. Kolo 2. Zatím je to 0-0. Jo, Pikachu máme. 1-1. Jo. Moje body. Moje. Počkej. Bych si vždycky moc vybrat, jo? Bych si moc vždycky vybrat si hvoličku. Tak teď já. A můžeš si je změřit? Můžeš. Zase zelený. Tyjo, fakt tam nebudou jenom zelený kody. Fakt tam nebudou jenom zelený kody. Tak, tady můžou být i zlatý karty. Tady je i Leon. Tady je i... Není tam ten Charizard. Tak jdem. Kolo 3. Kolo 3, jede, Paťáku, neváž balíčky. Počkej. Kolo 3. Jo. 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 Oj. Jo. Pikachu! Ej, jasně! Ano, a toho dneska zkusíme najít. Nebo celý týden. Ano. Jdem celý týden. A kde je ten zlatý Pikachu? Zase zelený kód. Počkej, kde je ten zlatý Pikachu? Tady není zlatý Pikachu. Tady byl? Není, tady jenom ten tady Rainbow. Tady je zlatý Pikachu. Tady je Rainbow a Vmaxový Pikachu. Kakuma, tady může být i Reverse Holo Charizard. Reverse Holo Charizard. Rainbow Pikachu. A tady, zas nic, můžou být i Amazing Rare karty. Tak jdeme, kolo 4. Čekej. Kolo 4. Tak? Yes! A když někdo nedá, ani oba dva nedáme? Tak tomu další nic nehraje. Hele, bílej kol, konečně bílej kol. Ukaž nám, ukaž. Bílej kol, ukaž. Bílej kol. Ukaž. Bílej kol. Ukaž. Poslední kartu. Hele, Leon, ty tady jsou rainbow karty, zlatý karty, amazing karty, ale hlavně tam ten... Hele, tam je něco žlutýho, ale je tam holo. Holo. Zekron holo. Tak jdeme dál. Zatím je to bez bodu.
Hej. Haha. Jo. Ne, tak ne. Super si. Tohle. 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 Pikachu. Tak otvírej, utevři to, podívej se. Zelený kód, ukáž. Tak jedině, že by tam byl ten reverse holo Charizard nebo normální Charizard jako poslední Karanon holo, ten tady taky může být. Opa, ale Charmeleon, že by na konci byl aspoň ten non holo Charizard, není. Pojďme, kolo 6, 6. kolo. Ne, špatně. Jo, pojď. Jo. Čekej. Vyber si to. Ale to je dneska katastrofa, ale. Jaký je tam range? Už já se podívám. Dívej, to je 5 balíčků a nic. Hej, ty obdržíš Rainbow. Potom, až vyhraju v příštím kole. Tak, počkej. Ale já tady aspoň kolik, aspoň ty o 3, abyspoň byly 2 bílí kole. Zase zelený. Ale tak to je drsný, to je hodně drsný. To už jsou docela starý, že? Vivid Voltage, kolik to je? To už může být 4 roky? Starý. No. Slagma. No asi, ano. A zase nic. Patryku, ček seš, Rainbow Pikachu. Tak poslední dvě kola. Já to hážu blbě. No já teď to hodím. Marka. Ne. Já už mám špatný, co je? Na začátku jsme to házeli furt. Já už mám špatný roh. Já nevím. 3, 4, 5, 6. A dělej. Dělej, otvírej. Ne, zatím tam byla jenom jedna holo. Bílej aspoň. Zelenej. Tak poslední, ty Vugo, hele, tady je 6. Tady bylo 6 zelených a jeden bílej. Takže jeden babí. Takže poslední, že by byl bílej. Louder. Hele, aspoň reverse holo Charizard. Co? Ne, tam zelená reverse holo. Tak aspoň normální ten Charizard. Ne. Poslední malíček. Doufám, že tam bude bílej kód. Ukáž asi. Já mám špatný roh. Mě se zničil už roh. Ne, ještě ne. Tak jdem. Yes! Ne! Jo! Yes! Ha-ha! Rainbow Pikachu tam bude? Tam už nepade, ať tam už nepade, ať tam nepade. Je tam bílej kód. Tak aspoň. Ukaž, ukaž. Ohnivá. Ukaž, ohnivá. Ukaž, ukaž. Pro Erika, Eriku. Ukaž. Vytmo to, makarko. Hele. Tam je nějaká karta, já tam vidím nějaký černý okraj, ale tam může být i Včku. Jdeme! Piki Pek. Ukaž! Je tam elekt, ale tam je nějaká, tam je Vmaxka. Ukaž! Pikachu? Orbitlý! Orbitlý! Orbitlý Vmax, z toho máme asi miliarda krát. Takže... Takže tam nejrovnou Pikachu! Tak třeba bude příště tady. Můžu se ho nechat? Jo! Jo, daj ho do folie, na. Tak vedu 1-0. Chci to nechat! Jo, vedeme 1-0. Budeme pokračovat další den, ne, budeme otvírat. Sobota, pondělí, středa, pak čtvrtek, pátek, sobota. Otevřeme to za týden. Každý, skoro každý den jeden díl. A nezapomeňte, odběr, like, tady máš všechno, komentář a odpověď do komentářů na správné otázky, že jo? Nebo odpovědi. Musíte tipnout skrytýho Pokémona, jméno, edici a speciální body jsou za rychlost. A jaký chceš? Tady už nic z něho není, tady tyhle jsme otevřeli, poskládáme album. Tak co, Paťáku, pokračujeme zítra, nebo pozítří? Zítra. Tak se zatím mějte. Čau. Čau. I wanna be the very best, like no one ever was.